13-leté dívky, která před týdnem na jihlavském vlakovém nádraží vylezla na odstavené vagóny a poranili elektrický výboj z trolejí, skončil tragicky. Bohužel v nemocnici vážným zraněním podlehla. Odborníci teď varují před tím, že o prázdninách může podobných případů přibývat. 13-letá Klárka vylezla na odstavený vagón. Byl to zlomek vteřiny, který ji nakonec vzal život. Proč je osud tak krutý a nenechal Klárku žít? Tady vidíte, jak o život dívky ještě na nádraží bojují záchranáři dlouhé desítky minut. Je ve velmi těžkém stavu, ty popáleniny jsou na většině části těla. Dívka prodělala několik operací, ale po pár dnech boj o život prohrává. Tragédie se stala tady na městském nádraží v Jihlavě. Dívka vylezla na jeden z těchto vagónů s cementem. Podle svědků byla na nádraží s kamarády. Údajně se z ničeho nic zvedla a běžela k vagónům, na které nejspíš z recese i přes varování vylezla. Neuvědomují si ti mladí lidé, kteří tady do toho rizika jdou, že se nemusí těch drátů nad sebou do toho trakčního vedení ani dotknout. Nic nemůžu, je to strašný, nic už nemůžu. Rodiče by měli víc s dětmi o hrozbách mluvit. Odborníci varují, že nejrizikovější dobou jsou právě letní prázdniny. Děti mohou mít při hrách venku nejrůznější nápady. Teenageři jsou nejohroženější skupinou, která je ochotná vyzkoušet cokoliv, kdekoliv. Se často pohybují v prostředí virtuální reality. V takové počítačové hře jde všechno vrátit. V reálném světě ne. Třeba před 2 lety na stejném nádraží elektrický výboj z trolejového vedení vážně poranil 2 mladíky, kteří také přelézali po odstavených vagónech. David Pick, televize Nova.